já jsem Maky a vítám zase u dalšího videa z Robloxu s Vendou. Čus. A dneska tady máme Roblox Point. Ano. Jo, fakt se to tak jmenuje? Ano, dobře. Máš takhle názvu nahoře? Právě podle toho jsem to přečetla. Je to další zábavný park, je to vlastně ohledně atrakcí. Hodně tady bude horských drah. Horský dráhy, ano, teďka jsem úplně jakože... Sakra, jak to ne? Jsou ale superový, jo, jde hrozně moc. Můžu si vzít... Oh, mám uniformu! Mám uniformu a my tady nechcem pracovat, Maky. Ale to nevadí. Jinak takhle na začátku, vlastně když tam přijdete, tak budete mít na výběr se stát dítětem, teenagerem a nebo dospělým. Jo. A já jsem dítě, jo. Mě to strašně zajímalo, jak budu malinká oproti Vendovi, Vendo je dospělej. Jo, a musím říct, Vendo, no. Máš velmi sexy postavu. Líbí se ti? Jakože fakt se mi líbí oproti tý, co máš. Hej. Tohle je fakt dobrá, no nic. No nicméně, já jsem teda dneska tatínek Maky, jo. Tak ne, doufám, nejseš, že... seš prostě jo, jenom jo. Dospělej, boha. Nevadí. Ok, ale tak jdem teda na nějakou první atrakci, tady jsou koukám jako samý nějaký shopy, že si můžeš koupit jo, investovat. Jo, právě koukám na to. Investovat Robuxy, děkuji, nechci. Už a dokonce můžeš si warpovat, no aha, za 500 Robuxů si můžeš koupit warpovací pás, no ne, díky. Jasný, jo, my jdem klasika, tady to určitě stát nebude, jdem třeba sem, jo. No, já doufám, že to... Můžem to přeskakovat? Jo, můžem, super. Paráda. Ne, že bychom to někdy dělali. Samozřejmě, že ne. Ne, vůbec, v žádném parku, ne. Nikdy. Vždycky poctivě jdem. Ano, poctivě jsme to obcházeli půl hodiny. Ano. A co je vůbec tohoto za atrakci? To je nějaká horská dráha, viď? Asi jo, očividně. Čekám, kdy to přijede. Teda, já pokud to přijede. Taky právě jako doufám, že to přijede. A doufám, že to... Go. Jsi to aktivovala? Ne. Ježíši, Maria, teďka jsi to bylo. Takže koupit za 200 Robuxů to, že to můžeš s tím dělat něco. Hustý, to bych si v životě nekupoval. A už to jede, už to jede. Jo. Pojď sem, teď za mě dopředu. Ježiš, to si udělal fotku. Jsi udělal fotku, jo, super. Jo. Ale udělám si potom fotku, až pojedeme přímo. To bude dobrý, těším se na to, tak doufám, dobře, co teď? Už to pojede, nebo ne? Nevím, doufám, že jo. Jako většinou musíme být takhle jako čekat jako na to chviličku, jo? No jasně, aby se to žeho naplnilo, aby tam nikdo neuvízl, aby všichni byli v pořádku. Vážnej holka, aby seděli a tak. A budeš koukat z první osoby? No jasný. Bylo by fajn, kdyby tam bylo takový to, jako jsme to měli vlastně minule, že jsme si klikli a rovnou jsme měli vlastně z té první osoby. Chtěla jsem říct z první nevím čeho. Ale já myslím, že to jde od někoho jiného. Oh! Ty máš fakt z první osoby! Fakt, že jo, hustý. Ani s tím jako háčkem můžeš zvednout tak to je dobrý, Maky. A C-čkem děláš fotky. Ne, C-čkem můžeš dát jiný pohled. A jo! A já jsem dal space a vyskočil jsem z toho, já jsem dement. Tak já si to užívám. Tak si to užívej. Já to chci mít z první, takhle to vypadá taky mega hustě. Ale dáme to z první osoby. Vendo. Přicházíš o to. A máš tam hudbu, nebo jsem fakt hluchá? Jako kde hudbu? No, v té hře. Moc ne. Dobře. Dobře, já mám totiž... Jo, tak jo, už tam je, protože já mám hodně potichu sluchátka. Dobře. Tak jo, už jsem venku a... Tady podolu. Jo, dobrý, už jak chodím jak dement. Hele, jak jsem vohnutej. Vohnutej? To nevidíš? Ne. Jak ta moje postava je pevohlá a dozadu? Nějak mi to nepřijde. Divný. No, nevadí. Tak kam jdem dál? Tady jsme byli, my jsme tam šli... Nevím, ne, tam nejde nějaký vstup. Jo, dobrý, už jsem se lekla. Tak pojď tady tudy. Kam dej zase? Jo. Jo, vždyť už jdu za tebou. Aha. Dobře. Škoda, že tady není speed. Tam by se hodil. Tam by se fakt hodil. Takže jako škoda, ale nevadí. No. Přečím to i bez toho. Jo, nicméně to byla první horská dráha a tady koukám, něco je The Jungle. The Jungle. Když to teda to spíš nebude, já nevím, jestli to bude spíš jako park, si myslím. Myslíš? Co jsi se tím jistý? Koukni se tam, jak chceš. Tam běžím. Hustý, jak tady je ta voda. Ne, máš tady taky atrakci. Jo, tak to já jdu za tebou, co tam máš?
Popiš mi to. Blok, nějaký falls, Bloxian Falls. A pak Wooden Fury. Teda pokud se tak čte. Nevadí. Znám maky angličtinu, takže ano. V pohodě. Takže pravá nebo levá? Je to na tebe. Tak. Dobře, Bloxian Falls. Pravá. Co to bude? Ne. Já vím. Tvoje oblíbená věc. Moje oblíbená? No. Jo. No, teďko jsi to říkala před chvilkou, že to je tvoje oblíbené. Ne? Ne. Jo, tady tu taky nic není. Jo. No, přece ty čluny, ne? Ty rafty. Jo, to je ono? No. Já nevím. No, tak to vidíš tam, ty rafty. Nevidím. A kdybych je měla vidět, všude vidím za samý dřevo. A ne? A mě by zajímalo, jako, jak se tam teda jako můžeme dostat, protože tady už je zase něco jiného, jako sakra, co to je? Sakra. Nemám páru. Nešli jsme předtím dobře? My jsme šli dobře. Moji jsou tady bugnutý, ale. A jo. Tak to nic, no tak raft mít dneska nebudeš. Tak to je škoda. Takže jdem zpátky. Jdeme teda doleva. Škoda. Vlevo to bylo asi lepší. Já jsem ti dávala na výběr. To není moje chyba. Já vím. A jak tam teď ten Wooden, jak si Wooden Fury, jak jsi říkala, tak jo, ty si můžeš koupit za, maky, za 5 robuxů si můžeš dát faster speed, tak šup, kup to. Proč? Budeš rychlejší. Dobrý, není budeš potřeba. Běhat jak dement, koukej, jak jsem rychlejší oproti tobě. No co, já si to dojdu. No dobře, tak jo, tady mám teda další horskou dráhu. No tak doufám, jako, že bude za něco stát aspoň. A ne, že to bude pěkně za baterky, teda pokud to jako přijede ještě k tomu. No jinak jsi všiml, že už máme krásný večer. Ano. Tím bych chtěl říct, že za chvilku to zabírá. Asi. Ne, to nesmí. Ne, já si myslím, že tady to jde prostě 24 hodin. Kéžby, doufejme. Řekla by, že jo. Ale jdem, tam jdem. Dopředu. Jseš pod tím, co? Jo, mě to portlo. Kam? Jakoby před tu atrakci, takže já už běžím. Prostě nevyskakuj, nedávej space. Je to špatný nápad. Rychle. Op. Dobrý. Proč? Já už myslím, že přímo jako před na začátek tý toho... No. Toho parku, že ti to hodilo, víš? Naštěstí ne, ty, ale taky jsem se lekla. To jsi si říkal takhle, cože až kam? Tak co, teď už to pojede? Jdem. Bylo by to dobrý, jako... A tamhle to vypadá hustě, Co? O, co myslíš konkrétně? Nevím. Nevím. No tamhle to před náma, ne? Co jinýho bych chtěla myslet? Dobře, já bych chtěl sem dát háčko, abych zvednul ty ruce, o to nezvedá, to je docela škoda. Ty ruce mám furt nevadí. U sebe. A teď mám hudbu. Taky. Světýlka tam byly. Aha. Jo, a to se mi líbí tohleto. Teď to máme z takovéhleho pohledu lidi. A teďka to máme z takovéhleho pohledu. Makino, kam pojedem v tom létě? Já už se mi začíná motat čiška. No pen na prd, jak je to vždycky pomalý tohleto, jak se to takhle začalo jako do klečka. Jo, si vím, že kdyby to bylo rychlý ty vole, tak z toho nemáš žádný zážitek. Já trošku nechápu, že se sem až sem dostala ta nafugovací... Jo no, tam. Ten raft. Jo. Ok, asi už můžeme vyskočit. Ne. Dej space a on ti to hodí na začátek. Nechci, já si to dojedu. Yeah. Za jízdy nevystupovat. Já nemám hlavu. Já už mě to vyhodilo. Já nemám hlavu. Já jsem ji ale fakt neměla. Taky za 5 robuxů. No jo. Kup to, budeš rychlejší. Tak kam teď? Tudy. No a tam potom to dál pokračovalo, což je celkem fajn. Tím by se hrozně líbilo, kdyby jsme mohli tady... Mě se to furt načítá. Co? No ten speed. Tak to je divný. Jakože mám přes svojí postavičku, mám furt takový ten šedivej, jo, jasný. Jako takový to načítání. Měla jsem error z toho, takže jsem se jako povedl znova.
Ale v pohodě, už běhám rychle a kam jdem teď? Sem? Já bych šel tudy, ale vidíš nad náma taky ten bílý bílohorskou dráhu, na to bych chtěl jít hrozně. No, je všude nad náma, no. Jo, ale tady Pterodactyl, Jurassic Flyer, jo, tak to bude dobré. To je co, teď máš tady celý oddíl, takovejhle jako pár. Aha. Kde máš, jo, tak tohle Flyer nejdem. To je trapný. To je kravina. Jo, na to bych šel, na tohle. Taky oddíl jako, jo, vesem dopředu. Oh. Dobrý. Dobře. Ale já se chci kouknout na tebe dozadu, nejde to. Ani tím Cčkem mě nevidíš? Ne, jenom maximálně, že jsem za tebou, mám tu kameru teď. No vidíš, já vidím hezky tebe. Teďka tě hlídám tebe. Hele, tady máme auto s dinosaurem. Dobře. Tam bylo dinosaur. Tady máme krásný hnědýho nějakýho velkýho, tam máme takovýho toho jo, hodnýho. Jo, tamhle, obří, hele. Ještě taký miminko. No co? Mimčo. Taková romantika. Hele, tady máš takovýho prcka ve vzduchu. Jo, no, ten zmetek, jak nám vždycky v arku ukazuje srdíčka. Jo, pravda. Kam jedem? Nevím, do vesmíru třeba. Já vím, že jsi chtěla říct něco zprostýho. Ne. Okej. Dobrý, a mám tady páru nějakou. Ještě taková ta hudba k tomu, taková spíš indiánská mi trochu přijde. Takový to dobrodružo. No, v podstatě jo. Venda a už máme konec. Venda a Makina, dobrodružství. Ježišmarja. Dobrodružňák. Jo, no. Ale dobrý, to bylo fajn, tak je pohodička. Jo, portlo mě to. Dobrý, ale koukal jsem si, že tady máme teda fakt jako velký ještě třeba ty horský dráhy, tak bych na to ještě šel. No jasný, ale já nevím, kde to je, že jo. To bude tady. Tamhle. Pterodactyl, to můžem na to taky. To je tadyhle ta nad náma, jestli chceš. A ty chceš spíš sem na tu horskou dráhu s tou formulí, co? No jasný. Speed. Jak se tam dostanem? Jo, tudy. Jo, ty tady si můžeš koupit i ten fast pass, ale ten fast pass je tady dělaný tím stem, že ti to portne úplně na začátek, jako no. Jo. Což je zatím jako asi k ničemu, my se tady takhle proskáčem. O, ta formule, ať už na to, my takhle můžeme sejet takhle úplně. Ne! To člověka naštvet, já jsem, kdybych já skočila dozadu, tak jsme váji. Tak bychom to ještě mohli dát. Tak počkáme, no. Nevadí, no, chvilku si počkáme. Bude. Už nám to hezky přijíždí. Je to tak rychlý. Ta naše formule, no jasný. Ty krásy, to je fakt rychlý, ale... Tak... Já chci na první místo, dobrý. Proč jsi zmizel? Ne. Když dáš space, že, tak ti to vyhodí, no že? Tak ho nedávej, ne. Jsem tady. Proč? Ale ta formule, to vypadá hezky. Vypadá kruto přísně. To teda, to se taky vyfotím. Taky jsem si to vyfotila. A hustá i tady ta lanovka, ale to asi nenajde mý. Fakt jako musí se nechat, že je to hodně dobře propracovaný, ale je naprd, že vlastně musíte strašně všechno dlouho hledat. To je teda, takový no. Jako hodně jedno mínus, si myslím, celkem jako velký. Ale tak ono to tak většinou bývá prostě v těch zábavných parkách, že dostanete vlastně mapu a chodíte podle mapy většinou. Máte mapu a hledej. Jo, hledej, ano. Už jdem. Ty to bude, to bude nabírat na rychlosti, ty kráso, dobře. Tak tohle je celkem realistický. Vlastně tohleta... Tak to je hnus. Tohleto, že jo, je v tom, v Disneylandu svým způsobem. V Disneylandu? Aha, my jsme na to nešli spolu. Ne, to nebylo v Disneylandu, to bylo v tom druhém, co jsme byli v Londýně. Jo, pravda, to bylo v tom Londýně. To nevím, co byl za park. Ale tam torpe. Něco takového bylo. Myslím, že Torpe něco to bylo. Jo. Já zapomněla, že jsme vlastně někdy byli ještě jinde. Dobře. A tato formule, to je hustý. Ta vypadá fakt hodně dobře. Já vím, že něco podobného je takhle v Itálii, tahle ta formule. To bylo, já jsem na tom nebyl nikdy, ale... Jako... Chápu, ale no, dobrý. Má to pace, je to strašně rychlý. Fakt strašně. Věřím tomu. Tak jakoby asi to dělají prostě do toho způsobu té formule. No. Ale jako dobrý. Ještě tady máme něco Area 51, to vypadá jako jedna další obří horská dráha. Aha, to. Jo, vidím. Teď to velký, to bílý, no. Tak na to jdem. Právě, to bude na to hodně hustý.
Víte, a mám jako něco řeknu lidi, jako víte, co je nejvtipnější vždycky u Maky? No. Vždycky Maky říká, jo, já se těším na ty horské dráhy, až tam něco půjdeme a takhle, no. A pak, když na to přijde, když řeknu, Maky, tak jdeme tam na to, jo, jdeme na to, já se na to těším strašně, jdeme na to. A Maky se spos, nechci být zprostej, že prostě jsem blázen na to. Ale tuhle tu atrakci jsem měla ráda, ta se mi fakt líbila. Jo, to jo, ale že vždycky, co, kam jsi mě to vzal, to je, co to je, ale pak je ve finále ráda. Jo, jo, já jsem strašná hysterka přitom, no. Strašná. To se musí fakt nechat. Ale vím, že tahle ta právě atrakce byla v tom Londýně, ta byla fakt mega a ta se mi strašně líbila, a taky byly hrozný fronty na ní. Mm. To se mi líbilo, jakoby, jak to vlastně, bylo to divný, ale pod těma nohama fakt nic nemáte a bylo to prostě divný, ale zároveň hustý. Takže tak. Přesně tak, takhle to bylo. Jo. Tak doufejme, že už teda jako pojedem. No, mohli bychom. Sice si myslím, že v mém věku jako dítě, tak bych asi vypadla. Jako v tom Robloxovém dítěti. Takže to byste tam asi jako vy nechodili, jo. Tak řekním tak od 14, 15 plus, ok, ale míň určitě ne. Že by už? Možná už mám totiž, nevím, uvidíme. Vypadá si nějaká je na dráze, třeba, nevím. Jo, teďka jsme tady čekali mega dlouho, asi tak 4 minuty, než se to spustilo. To teda. A my úplně s Vendou, ty vogo, jako pojede to vůbec někdy, že jsme to zkusili se vlastně i odsednout z té atrakce a zároveň tam znova jít, protože to bylo strašně divný, že se to zaseklo. Ale dobrý, už jedem. Jo, a vidím už konečně Máky. Vedle sebe. Jo. Tak tohle je fakt atrakce, která jako mi fakt chybí. Jo, no, tyhle ty atrakce máme s Maky hrozně moc rádi. Ta byla fakt jako kruto přísně libová. Jako celkově tyhle ty prostě, jak to takhle v tom jako jedeš, to je prostě super. Mm. To a ještě prostě jak ten vítr vám úplně žene do toho ksichtu. Jo. Fakt tato prostě lidi, až budete starší a budete někde, tak na tohle to fakt jděte. Jo, je to paráda, fakt že jo. Wow. Libovka. Ne asi. To je prostě topovka tohleto. Jo. Vždycky takový to, když vlastně jedete někde, kde pod těma nohama vlastně něco máte, jakože v blízkosti těch nohou, tak vždycky si říkáte, sakra, neurazí mi to nohu. Jo, no. Jo. Já jsem to se znovu naskočil do toho. Jo, jo, jo. Ježiš, co je tady? Oh, tohle tam bylo taky, Vendo. Chceš tam? No jasný. Počkej, to bych tam musela... Sedej. Já nemůžu. Ty jsi tak mrňavá. Ne, ty tam jsi tak mr... Naskoč do toho. Já tam... Jo, já, dobrý. dobře. Tak tohle no, Venda vypadá taky dost divně. No. Ta noha dole a pokrčená, jako takový. No, to je jedno. Radši. Jo, no. A tohle to tam bylo taky. Vím, že to proti nám seděli nějaký lidi a strašně tam řvali, jako nechápu proč, vždyť to bylo taky jako taký hezký, uklidňující a oni tam úplně rudí a nevím, no. Jo, no, bylo to docela takový divný. Jo, jo, ještě jsme tam byli s nějakou školou, co si tak pamatuju, že tam bylo strašně moc jako dětí, jako školy. A jak kdyby v životě nebyli na žádný atrakci, přitom to tam mají prostě celoročně. A nevím, no. Ale asi tady budeme zase jako dlouho čekat, než se to spustí. Jako asi taky mi to tak jako přijde, že půl roku tady budeme jako čekat. Mm. Škoda no, ale jako fakt dobrý. A tak půjdeme na něco jiného? Možná. Dobře. A nevím akorát už jako kam. Já taky nevím kam. Jako tohle byla asi jako fakt atrakce, tohle ta zeleno-bílá. Jak jsme na ní byli fakt, kterou jsem jako že by... jsem ji chtěla vyzkoušet a myslím si, že bychom tady mohli ukončit. Je to teďka takový delší, ale jak to se stříháme, jak to bude. Akorát vyzkoušeli jsme ty nejlepší atrakce, si myslím. Jo, tady máte i tu kouli vystřelovací. Jo, tam mi přijde úplně nejvíc zbytečná. Tam je ještě jedna poslední atrakce. Dobře. Shockwave. Dobře, tak ještě na tu jdem. Tahle ta kole mi přijde fakt vyhozený prachy za to, že vás jenom vystřelej. No. Ne, fakt, na to bych asi v životě nešla. A tak, no. Hej, tu jaka nahoru máme jíst. To hezky přeskáčem. Hele, je to tady zrovna, můžeme nastoupit. Aha. Oh, akorát.
dobře, já. Tak, to bude jako stihla jsem to jen tak, tak. Jo, tohle to je taková ta klasická. Jo. Sem nejedeš. Teďka takový to, teďka vám to dělá takový ten hustý zvuk, jak se to tam takhle jako načítá. Jo. Že jo, jak vás to tahá na tom železném tom. Víme, co si myslíme. Jo. A pak vás to pustí. Jo. Pomalu, pomalu, pomalu a už se to rozjíždí a už to jede. Jo, jo, jo. To je taková ta klasika, no. Jasný, jedno kolečko. Druhý kolečko. Ne, asi. A teď to jede dál. Jo. Tady většinou bývá foťák. Dobře. Že jde z hůru nohama, ty kráso. Jo, jo, a teďka to bylo taky jako hodně pomalu, jestli jste si všiml. Jo. Jako když se do toho zadíváte hodně pořádně, tak se mi fakt už začíná jako motat čiška. Takže... Tam taky u monitoru. Je to takový jako nepříjemný, když takhle koukáte na to než v reálu, ale jako dobrý. No nic. Já si myslím, že tady bychom to mohli ukončit a napište nám do komentářů, jestli taky atrakce fakt máte taky rádi. A no. Jestli jste někdy na něčem takovým byli, my se uvidíme u dalšího videjka, takže se mějte krásně a čus. Čus.